Oh. No tak. Teď. Kde to vůbec jsem? Páně. Figurové šampiončik za 30 minut, to tam musím dojet. Kdo mi zase píše? Už jsou s tím fakt otrávný. Ale nemůžu to s tím přestat na chvíli. Teď se mám koukat. Ježíš, tak si to přečtu, ale nahoře. Hopa, skok. Teď. Pojedem do Silverlodge. What? Co si tam můžu přečíst po cestě? No, já ten telefon pustím, radši ho zandám. Přečtu si to fakt. Asi tak důležitá zpráva to nebude. Tak, Silverlodge Village, jsme tady. Oui? West German Highway. Ve Silverlodge se pak nesmí už skákat. To je jediný město, ve kterém se nesmí skákat, že jako by vevnitř. Tak, tady si to přečtu. Půjdu radši sám. Dobrý den. Ahoj, pejsku. Už jsi mi chyběl. Jsi pěkný. Kam půjdu, kdo nikdo není? Tady. Aha. Výbor. Tady si to přečtu. Tady se nikdo nebude. Tak ukaž. Takže co tam píšu? Ahoj, Lojzo. Tvůj táta zjistil, že jsi tady, proto by byl rád, kdybys opustila chat a kamarády a jela si za ním. Je to kousek od Erwinfield. Cože, můj táta je tady? Já myslela, že už tady není. Get Construction už taky není. Můžu se vás prostě zeptat? Můj táta to ještě je? Já neznám tohle tátu. Stavěl Get Construction site. To je nějaký omyl, ten už dávno není. Tak co to je za blbost? Někdo mi to píše. Ahoj, Dereku. Ahoj, co potřebuješ? Potřebuji zjistit, jestli mi nikdo náhodou neposlal dopis. A ne... Já žádný nemám. Ale myslím, že to přišlo od Lorety. Jak jsem to teda, myslím, že pamatuju. Loreta? Ale Loreta určitě mluví pravdu. Budu se tady zeptat, jestli náhodou nevíde Evelyn Fields. Dobrý den. Dobrý den. Můžu se vás zeptat, kde je Evelyn Fields? Pojedete, jako kdybyste jeli do Silverlodge Vineyard a pořád nahoru od sklepu. Jo, děkuji. Takže od sklepu. Výborně. Tak jedem.
Fajn. To je docela velký město, protože je to vesnička. No, on to není město, ale vesnička. Tak říkal, že prej je to někde tady. A já nic nevidím. O, co to je? To jsou nějaký obří stroje. Uj. Co to je? Za město? Tati. Ahoj, dceruško, očekávám tě už hodinu. Ty, ale já myslela, že co? Že přestanu? Ne. Justin Moran je určitě na přesečí. Podívej se. Hustý, co? Jo, to jo, ale to by jako... Co tady jako děláš? Těžím olej. Na to vydělám nejvíc challengeů. A kde jako bydlíš? Tady v těch budkách. Hezky to. A kde budu bydlet já? Tady. Cože? Vem si oblečení. Ale já ne... Vem si ho. Dobře. Tohle ještě, ale já to... Výborně. Tak se mi to líbí. A teď bych dovnitř. Kam dovnitř? O fuj, co to je? Jo, ještě to by se mohla spravit. Jak tomhle mám spravit? No fuj. Fuj. Fuj, to je hnus. Fuj. Kam dám koně? Sem? Pojď sem, Antle. Já odvedu koně. Pojď. Tak, tady ti bude líp až tam vepředu. Neboj se. Bude to v pohodě. Fuj. Co to je? Jaký volej. A kdo jsou tyhle chlapy? Nejsou to náhodou zloději? Proč dávají ty kusy? Jsou to workři. Dostávají výplatu, když tu pracují. Oni tu pracují? Ano, přesně tak. Když můj kun potřebuje vyčistit kopyta, tak má je vyčistit tady. Tady v té špíně to se nedá. Značit. Jestli bych nemohla jet do vedlejší vesničky. A co jako tam bych chtěla dělat? Dát mu jenom vyčistit ty kopyta ve stáji a rovnou bych mu dala i napít. Dávám ti na to 2 minuty. Dobře. Za minutu jsem zpět. To doufám. Jeď. Máme šanci na útěk. No tak, jeď kámo. Musíme to zvládnout. Do 2 minut se vypařit. Ale ty potřebuješ vyčistit kopy. On se pak určitě bude ptát, jestli se to byla. Nevíte, kdo je tady studna? Kde je? Studna! Halo, nevidí, kdo je tady studna? Jo, malá studnička by mi stačila. Potřebuji dát chodit napít. Prosím vás, nevíte, kde se ženou studnu? Tam. Tam je kde ta?
Ano, děkuji. Tady už jsem byl. Žádná studna to není. Ty hoho, se to bylo to haslo. Tamhle. Teď. Dovolte mi ještě kopita. Tak. Dobře, ještě si budu napustit vodu. Tak. A je to. 10. Mňam. Voda, viď? Tak rychle. Hele, co pak je to tady? Nějaký dům? Tady jsem nikdy ještě nebyl. Pojdu se tam zadívat. Hele, knihovna, to je super. Knihovna. Páni, všechny knihy. Páni. Nádhera. Páni, tady jsou kreslené všechny obrazy z Jorvíku. To je krása. Páni. A tady je... Ty. Ty židle, to vybavení. To je prostě nepochopitelné. Jak člověk toho dokáže vytvořit.